a přinesla jsem si takovouhle krásnou nadílku hub. Ale při čištění jsem zjistila pár nejedlých hřibů žlučníků. Nebudu tyto hřiby vyhazovat. Hřib žlučník je taková potvůrka. Má ty růrky takové smetanové, ale lehce narůžovělé. Má na noze velice výraznou tmavou síťku. Bych vám poradila houbu olíznout, okamžitě ucítíte velice hořkou chuť. Na nějaké nevolnosti, zažívací problémy je tato houba vážně expert.